Harry Potter. Největší filmový fenomén všech dob. Expecto Patronum! Tento film fascinoval v posledních 10 letech publikum na celém světě a určil novou generaci diváků. Let's finish this the way we started. Together. Jsi čaroděj, Harry, a budeš zatraceně dobrý, až se v tom kapku pocvičíš. Vítejte na hodině létání. Pan Potter, naše nová celebrita. Malý chlapec předurčený k velikým činům. Yeah!